vám to dělá, jo? To teďka prvně testujete, můžete trošku přiblížit ty testy, nebo co se bude teďka dít? Tak určitě, tak teďko přemýšlím hlavně na tom, jestli bude zítra lepší počasí. Jestli bude zítra to, co je dneska, protože 2 stupně, to je poprvé, co jedu v takové teplotě, snad na motorce na okruhu. Takže je to takový trošku jiný, tak doufám, že počasí se umoudří a hlavně jsme tady, aby jsme nastavili podvozek, převody a taková ta běžná práce závodnická. Takže se připravujete na víkendovou jarní cenu Brna? Určitě, důvod je hlavní, aby jsme byli v nejlepší kondici připravení a víceméně chceme být o krok napřed než jsou ostatní, tak nějak to vidím. Jaký to je jezdit v takový zimě? No tak není to nic příjemného, se přiznám, trošku omrzají prsty a takový ty věci, ale dá se to jako docela, no, není to úplně zlý. Aspoň si člověk připomene trošku irský podmínky. Tak určitě nejzajímavější pro mě Isle of Man, že ostrov Man v květnu, což je hlavní událost týmová, na to se koncentruje veškerý to úsilí, takže když to řeknu, před 14 dněma jsme začali testovat na Slovakia Ringu a od té doby už nemám žádný volný víkend, takže pojedeme v kuse teďko a snažíme se pracovat opravdu pořádně, aby jsme byli připraveni. Letos. Jasně. Jak máš ambice třeba do té jarní ceny? Tak do té jarní ceny mám ambice takový, abych pokořil svůj osobní rekord, který v Brně mám už z roku 2008 asi, 2012, což by se mi mělo podařit. Když se dostaneme na pod 2.10, tak to bude úspěch pro nás a doufáme, že se to podaří, že počasí vyjde a že přejde do závodníků, aby se mohli porovnat cíly. Je to pro mě takový retro, protože jak říkám na okruhových závodech se moc neúčastním, jakoby mistrovských přímo, takže je to takový návrat zase do minulosti pro mě a těším se na to celkem. Na který závod Road Racingu pro mě teda TTčka se těšíš nejvíc? Tak určitě se těším do Tědliska, to je můj oblíbený okruh, těším se samozřejmě do Hořic, těším se, těžko se to jakoby dá rozdělit, na kom se člověk těší víc, ale hlavně se těším asi na to TTčko, to je pro mě vždycky prostě ten hlavní cíl a ty ostatní okruhy pořád beru jako určitým způsobem trénink na to hlavní, což je pro mě to TTčko prostě, bez zesporu. Budeme muset dát návrh v týmu, se nebude dál hřívaný ruku ještě.